Jeď, pojď sem udělat úvod. Dělej. Ty jsi mi Mercedes. Uhni z toho štěrku, buď na asfaltu, protože... Jak je to na štěrku nejde. Počkej, jdeš, co bude trvat? A few moments later. Tak to nemá koně. Tak jako v reálu, malý kolečko, doložit. Kolečky, vydrž. One eternity later. Možná já začnu dělat kolečka a ty mi do něj najedeš. Skej. Jako simulace reálu dobrá, si myslím, protože takhle to... Dámy a pánové, a tímto vás vítám u dalšího videa na kanále Bez Komprese Gaming. A tentokrát s Peťou, který se tady snaží už kolem asi 15 minut driftovat. Vůbec mu to nejde. Hezký den všem. Je smutný. Všichni budeme čekat jako, že Forza je arkáda, jo? Ale ty byste vlastně viděli, jak moc je to věrný. Každopádně, dneska jsme ve hře Forza Horizon 4 a jdeme si hodit nějakou sérii závodů, abyste tady měli taky konečně nějaký content, který je s autama. Tak jdeme na to. A teď se mi to povedlo a ty jste... Jasně, že je. Na čem hraješ, Peťa, na Gamepadu nebo na klávesnici? No, pochopitelně, že na Gamepadu. Jako na klávesnici by mi to šlo určitě líp, ale... Slyšeli jste první Peťovou výmluvu. Game hráči, jo. Jo, gamepad, prostě profi. Profi nářadí pro věcerlý gamepad. No, kdyby mi to náhodou nešlo, tak je to tím, že je bezdrátovej. Jo, přesně. Odezva a tak. Jasně, jo. Taky tím, že jdeš Fordem. Že tady nezdí vlak, viď? Možná by už se hodil. Co nějaký sásky? Tím značku. Sásky? Nevím, můžete do komentářů sázet, kdo vyhraje. A nepřetáčíte až na konec. To neplatí. Je mi to jasný, kdo vyhraje, že jo? Tady ten frajer s tom vrxlo. Ty máš jenom vrxlo, jo? Ty jako nemáš STIčko. Je to STIčko. Oni to píšou jako vrxlo. To dobře, no. Tak je to vrxlo, no. Tak pojď. Kolikrát mineš checkpoint? Už začínám litovat, čím jedu. Já si myslím, že ty nejedeš ale jediný tímhle. Je. Tak, kolikrát mineš checkpoint? To bude velice brzo. Jakože, no. Hele, frajeři, co děláte, jo? Oni... Vůbec nevím, kam jedu. Stromy. Teď stromy a zase stromy. Cink. No. Naštěstí jsou tady očividně i horší hráči než já. Myslíš ty boty, jo? Jo. Ale jako... Kamaráde tohle... Já jsem těsně minul balíky a to si myslím, že bych tam zůstal. Takový je můj jako střídný odhad. Já tady kosím úplně všechno, abych mu byl kombaj. Ale proč nejdeš u mě, aby to bylo aspoň zajímavý trochu? Minutku. Možná dvě, možná 10, možná v dalším závodě spíš. Ale Petře, ale makej ty vole, Petře. Já sekám trávu. Hezký. Potřebujeme je dojet, já to sám nedám jako. Já jsi profi player a... Jo. Profi jsem si teď otočil krásně, už to předjíždí. Ale dobrý, bojí se strážky frajeři, takže jim přidal jenom jeden. Ale stejně musíš vytáhnout jako nahoru. Na to jak na startu mi to docela odjelo, tak teď už mi to tolik neodjíždí, teda musím podat. Jasně, gól. A kde seš? Letím
plný, ale omezovač je 220. Aha, tak to bude ono. No tak to nedáme, Peťo, ale já jsem tady jen třetí. Víc to neumím. Tak v příštím závodě, no, jsme se rozjezdili. Jo. Kdyby si tak šlo upravit převodovku teď, viď? Tě na cross country vezme gimka na auto. Jsem tak možná jako nekoukal, co to jako je. Je to tam napsaný. No, tak. Já to dělám zajímavější. To určitě ano. A jo, ano, víme, že už je Forza 5. Víme, že i Motorsport. A to je prostě zábava. To je strašná arkáda. I když Petr tvrdí, že s Mazdou to moc arkáda není. Viď? Jsem stejně špatný jako v reálu. V tom případě já tady s tou Mazdou jezdit nesmím. No ono až uvidí, jak jezdí se Subarem. Jako odpich na startu to má, no. Dobrý je, že prostě za chvilku... Dobře, odpik máš dobrý, no, to určitě ano. Podívej, hlava vrací do hry. Ano, správně, použil jsem stejnou taktiku. Má Peťa jede, podívejte na to. No, pacha. Teď už to vy... Strom. Je voda. Je! Srazil jsem... Koho? Jelena. Určitě. To bylo, nejsem pezolok. Já tady ty svodidla nepodržíš. Ty krása, já to nevytočím. Jo, ty nepo... nepodrží a nejdou prorazit. Je! Ne, jo, nebylo to checkpoint, dobrý. Nesnáším, když jsou jenom takový ty kratoučky svodidla, který když mineš, tak už jako ne... nevrátí se na zpátky. Jasně, dobrý. Hele, ale mě to tentokrát jde teda, to se musí nechat. Jsem poslední? Téměř? To si taky lehce propadám. A drž to, musíš to ještě o jeden point, o jednu pozici nahoru musíš jít. Já použiju... Když jsi viděl, jak se tady kloužu, tak... Taktiku, podrží protihráč. Teď jede jedno se. Auto na mě, někdo se do mě zabugoval. Ano. Okej, pokračuju. Svodidla? A nejsou, sakra. Tak jsem chtěl trošku... Co to bylo? To byl kámen. Hele, mě tady rozhodí úplně všechno. Zase chybí. Kdo chybí? Kámen. Mám ho. A zde? Říkal jsi, že ti to odjíždí. Ne. Já zdrbuju nás botí. To je ostuda. To prostě poprvý hrajeme, že něco natačíme. A jsme úplně totálně zdrbaný botama. Tak to vidíte. Ale jako určitě jsou to fakt kvalitní boti. Jako jsou asi druhý nejtěžší, nebudu říkat, že ne, ale to neznamená, že nás můžu dát botí. Prostě ne. Ale hle, jako začátek jsme měli rozjetý, si myslím víceméně jako hezky. Jo, já kdybych tam nejezdil pozadu, že jo, v driftu, tak jako... Hele, příklipcovej důl, to je naše. No, možná to takže... Já jsem strašně dlouhý všude. Já taky. Mě si to ty uváží. Ty jsi hodně široký, ne? Au. Pardon. Takže. Kat, pokračujem. Ale blíží oblíbená sonda. Já jsem je vypnul a stejně prostě slyším. Tak pojď. Aby se zvyšel do toho checkpointu, ale já jsem tak. Nedotáčivé.
Spodidla podržím, jau. Pojď. Ty jsi nebreč. Držel i o mě, ale jako... To nehraju, tuto hru. Tady už ty spodidla to nepodrží. Pěkný buček. Děkuju, děkuju. No a tady je ten skok na ten bacha, jo? Ty vole, na ten bacha, on mi tady prostě... To je kokos. Co to bylo? Co teď asi mám tady dělat, když ani neskočím pořádně dolů. Vidíte to, vidíte to? Takovýhle mám spoluhráče. Tak já ho tam nejdřív na střeše vozím prostě. A on před skokem prostě takhle zahodí. Já jsem strašný hezí. To je pravý kamarád. Tak, tady jsou zase ty svodidla, co podrží, co to využijí. Já nechápu, jak třeba s tou dvoustovkou Fordem, jak může takhle jako letět, tak takhle může držet stopu. To byla zrokolka, ne? Když tak mě opravte v komentářích, ale... To asi opravte, já si nejsem úplně jistý. Ale to bylo vůbec to skupiny teda. B a byla zrokolka původně. Hele, jeden se tady skoro vysekal zatím. Za... Hej, kam jede? Co děláš? Tak za skokem prostě skoro zastaví a pak mi ujede jak nic. No a já vás asi už nedojedu, kámo. No to je v pohodě, já jsem tady našel nový pole. Já vidím. Cuknu sebou a odjel frér. Nech mě. Peďo? Já ti nic nedělám. No ale sám sobě si udělal, jsem to viděl. Ale ty jsi by... vyzněl dřív, než se mi to stalo. No protože asi... jsem tě viděl letět asi takhle. Tak, furt nám to jde. To se jako musí nechat. Nemyslím si. Tak. Máme tady další závod. Tentokrát jsme si vybrali ty správné vozy. Ano, prosím. B. Dokonce i s volantem na správné straně. A i správným značkem. Růžovým. Chybí nám teda kaplička nahoře, doufám, že to neovlivní můj sportovní výkon. Bčko nemělo kapličku, podle mě. Jo, mělo. Myslíš? Myslím si, že jo. Váně, škoda. Peťa už hledá, Peťa už hledá. C2B, už to tady googlím. Ty opravdu máš? Nemělo, jo? Bčko prosím. Nemělo kapličku, no. Nemělo. Taky vidět, jako se to nejistá. Tak pojď. Já jsem se překonal pohled zevnitř. Tady někdo je pro gamer. Gamepadem. No tak pojď, tam. Jinak jsou to samozřejmě bezkontaktní závody. Jo, takže s ním to... vůbec nebudeme v kontaktu. Po takové kanality vás... je třeba se starat. Tady o tu šestku třeba přede mnou. Vůbec to auto není nedotáčivý. Rozhodně ne. Byla použita ruční brzda. By to nějak upalovalo, super, jsi nedá. No ale to tak, je to seriovečka, no. Úplně ne, nevětším, že? Na jinčí koně, takže... Ty Peťa normálně ujíždí.
pojď. Zase jsem to málem minul. Škrtnutí při smyku. A Peťa mi ujel. Ty se hodně snažíš, viď? Ne, jako normálně s vámi povídám, vůbec jako nejsem ano? Do toho jako zabranej. Vůbec není do toho zabranej ten kluk. Já jsem se zaťuknul do prdky. Tady půjde docela čistě, jestli se nepletu. No, to určitě není ta cesta. Jo, Peťa se ale fakt jako snaží, znamená se totiž tohle vůbec neděje. Teď jsem to pokazil, tady jsem zvolil špatnou stopu, takže už jsem vypadnul z koncentrace. Ano, tak nám pak ještě něco hezkého dalšího. Ne, dobrý, děkuju. Ne, tak já vám jako něco povím, tady je to takový pomalejší úsek, který možná budu mít čas, tady mi Kuba dojede. No, vím, že mě se to rozjede, tak se zase pryč. No, kterým s kterým autem, Kubo? Víš co, měl se lepší stopu. A ne úplně ideální, pod jako si nebezpečně blízko za mnou. No, že to už nedám, no. Pokud neudělám takovou chybu a nevím to moc ze široka. Pojď, já pojď, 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 pojď. Aha. Aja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 j
Ale víš co, hlavní je, že jsme porazili ty drivatory, jo, ty boty. Dobrý, ne? No, moc bych se nezvykal, ale ano, to je hezký výkon. Krásný bodky, všim si z toho. Mhm. Máš zase holinky? Vlastně, se žiroukem. Jak jiná. A z toho ví rukavičky tu. Zase okruh. Je. Právě měl zajímavý kalhoty. Ty mi už jedem. Jo? Já to vůbec jako nesledoval. A co jsi sledoval, prosím tě, ženský? Ne. Hej, co děláš? Proč do mě drcáš? Já ne. Mně tady to odsaď vypadlo, že jsem strčil do zadku a přetočil mě. A měl jsem kontrolní bod. Tak to byl určitě nějaký lak nebo něco takového, to se prostě jako nemůže stát. Ale jako... Dva kontrolní body. Jo, tady ten, aha, jsem vůbec neviděl. Koukám, že jedeme zase na kola. Jo. Když je zbrzdíš, tak se k vám i dostanu. Pracuji na tom. Protože... Já si jedu solo závod. No. Solo si tady bourám krásný kamenný zítky. A zase jsem minul bod. Proč ty děláš takový věc? Ty se nemáš ani jako na co vymlouvat, protože jedeš prostě sám. No, já se vymlouvám akorát tak na ty kamenné zítky, že mi to vždycky někdo staví do cesty. Jasně, tak. Kamenné zítky jsou zlo, to uznávám, to prostě tak jako že je. A jistě neuděláme. Buček? Ne, kubučky jsou zakázané. Čistá stopa je tvoje cesta. Jaké kubučky jsou zakázané? Čistá stopa, rychlá stopa.
No vlastně stejně dojedu. No to budeš muset, ne? Vyhrajem. No vyhrajem, ty to vyhraješ. Hele, ale já už tady budu jít tím okolo, pozor. Ne, ne, teď jsem zachyboval, naštěstí relativně furt slušný náskok. Takže na chybičku byl prostor. Ano. Ty ve slepice? Škoda, že to vůbec nebude vidět. Protože já si fakt jdu jako závod sám pro sebe. Ale koukej, už to vypadá, že... Kolik máš nejlepší čas? Vlevo nahoře. Už nevím, byl jsem v cíli. Aha. Že bohužel mohl se, no. Takže asi nejde vůbec nikoho, ale... No. To je škoda. Čekal bych skoro víc. Já taky no, ale tohle jako... Velký trapas. Stane se. No jo, nedá se nic dělat. Jsem prostě... nešíka. Ale Peťa je dobrý, Peťa to vyhrál. Tak trochu se snažím. To je dobře. Tak a máme tady ještě jeden závod. No a ten nám Kuba určitě ukáže svoji dominanci. Jako náš největší subarista. Aha. Jediný, kdo s tím zvládá jezdit denně. Já myslíš tím automatem do práce. A domů. Já myslím to bílý Subaru na těch STIčkových kolech s tím nasávačem, Kubo. STIčkový kola jsou ve struhu. Ale jejich čas přijde. No, a mimo toho asi tu máme spoustu jako autíčkářů a tak. Kubo, co na ně obuješ? Respektive no. Plánuješ vyrazit do další sezóny se stejným obutím? No, myslíš to, který to už tam není skoro? Ne, já si myslím, teď je na tom nějaký rallyový slik. Ano. No, jako na tom už jezdit nejde. Voda je prostě tu. Je. Co děláš zase? Já jsem minul vod, tak jsem začal to nasměrovat. Jo. Ohni, hajzle. Bojuj s botem. Tak pojď. Někdo se mi tlačí na paty. No, pozor. Jsi nějaký tvoje svodidlo, nebo co? Ano. Drž úhel, jo? Franto, drž úhel. No, děkuju. Ty jsi na mě udělal tady trida. Jsem úplně nechtěl. Myslíš Audi Quattro? No, to je trid 0-0. Vývoj nezastavíš. Jo, tohle už není na kola, ale bacha. A? No taky už mi to tak nejde, jo. Pardon. Já jsem třeba nějaký bustík, takže... Asi to jako docela viděl, no. Ne! Neříkej mi, že jsi minul checkpoint. No, už do něho couvám, otáčím se přes rukáv, v nulový rychlosti, ještě jsem se skoro nevytočil, ale nevadí. Aha, takže teď pro změnu je to jako na mě, jo? Ne, tak jako Kubo, ta dominance nemohla být věčná. Taky musím nechat nějaký bodíky, protože jinak by si byl smutný, že... jsem byl dneska lepší a já vím, že ty porážky těžko nesíš. Jsi kokos. Pojď, já si tady peru on sám za sebou. On Kuba moc neumí prohrávat, on je dost cílevědomej, to se ví. Aha. Takže jsem po něho teď trefil s Rom, ještě pro jistotu. Jo, jo. Tak jako pojistil. Tak se podíváme na mapu, a kde je Peťa? A hele, Peťa... Peťa si krajovuje teď vzadu. Peťa si tady jede volnou jízdu. Slepičky, nejsou. No 68%. Chtěl by mi někdo čet rozpis, ale... Aha. Tak... 300, horizont full, levá, dva dlouhá. To brzda, pravá 4. Váže levá 2. 3. 150, levá 1. 100, pravá 5. Brzda, pravá 5. Bacha, brzda, brzda, svodidla. Já jdu full. Svodidla podrží. Já ji zkusím zbrzdit schválně, jestli mi to trochu dovolí. Neblbni, jeden ti předjede a
skončili jsme. Tak jsem zabrzdit trochu ten pack. A už vás nedojedu, bohužel. Vůbec jo. Ne, Evo ne. Bylo to jasné, nebudu říkat, že ne. Stihneš to dojet vůbec? Na klid. Hele. 3, 2, 1 a určitě tam obujem nějaký barumky, to bude bomba. Jo. Nebo Nankangi, Kubo má v oblibě. Ale to bude dobrý náhodou. Ty překvapil, víš jak fungovali na tom Legacy? Jo. Každopádně tentokrát jsme hráli. A já bych tímto ukončil toto video. To si myslím, že bylo dost. Viděli jste, jak bouráme, jak nám to jde. Viděli jak jste... Kubo umí tancovat v honinkách. Ano, přesně, jak to mi jde velmi dobře. A že můžeme získat ty 3 hvězdy. Takže... určitě můžete psát do komentářů nějaké další hry, které vás napadnou. Moc vám všem děkujeme za odběr, už je tam 1500 odběratů, to je krásný. Sledujte, sdílejte, komentujte. Protože když budete komentovat a budete chtít, tak se s váma můžeme dát Forzu třeba ve více lidech. Mohla by to být sranda. Stejně jako jsme hrali Take Golf. Kdyby vás napadl nějaká jiná hra, jiný závod, cokoliv, dejte vědět. Zkusíme to stáhnout. Zkusíme dát třeba nějaký first feeling, že? Jasně, klidně. Dobré, to bylo vše. Díky moc, mějte se krásně. Čau. Čego. A já neumím tady, vole, takhle udělat ten efekt ty ruky, no nic, tak čau.